Tam bimmer, dělaj ty věbanci. Backside. Já mám vejmanej vole v marku. No, já jsem nekoupil. Oh. No, tak ještě chvilku spojit. On rafters. Kam ho dít, do píči, ten cigán má frenzy, no prostě. Enemy remaining. Hele, pole! Někdo by kocáš 14 měsíců. Já se na lov. Na! Come on! Assassin's Creed píče na hraju. No já píče. Myslím, že jsem dostal o víkend. Ne, nedostal, dostal jsem v pátek. To znamená, že ho vole nevím. Ještě nula. To vypadá. To tam bože, s tím plenticem, že? Jak se mám dal, ty kurvo! No nie špekl. A kurva. Yes, the fuck down. On yellow. No, jak to dokáň jsem. Půj. Já píču, no. Kam, hodí ty do píči. Není ještě žlutá, neříkal. Tak to doufám, že se moc jim dívá, vole, od píse, no. Strašně OP. Protože to prostě nejde čeknout něco, ty vždycky skapeš. Protože když se skáčeš, tak prostě čekuješ vole tady tyhle dvě hovna. Máme čem hra vlastně, piče.
Ach jo, či mám rád minimapu jak cigán, on tam projde. I'm safety. I'm not killing them yet. I'm hit. Kámo, to jako nečeknul píča sen, ten vymrdanec píčenej. To je záruk, kámo, do píče. A tak on kuj je prostě jinde vole, no. My zase takhle to nemajme, kurva. Tak si to tady prodloužíme, vole, tady tu hit parádu. Ale pozor, to tady ne. Toto, kovko, enemy spotted mid. Ah, we try to SS cap. Last player standing. Oni tam jsou dva kapatelci. Já nikde na nikomu prostě nedá hit ten, co vám může říct, co dělal. Oj, já prostě uznal, kámo, na tom háčku ty vymrdance. Samozřejmě, že teď do Bčka, že mám baj. Čuráce. Need help.
Daj to, prosím. Co přebije? To vystříhá strašně rychle ty čtyři náboje. Se na Gemara vyšla. A čestí. Proč takovýhle týpka nepotkám na mainu, vole? A na mainu hra s webanýma, vole, čurákama.